So today we're going to speak on the topic of self-analysis. Takže dneska budeme hovořit o tématech sebeanalýzy. Do you know what that means, self-analysis? Víte, co to znamená analyzovat sama sebe? Is that clear? Je to jasné, jo? Is it clear to them? Je to, víte, o co jde? Sebeanalýza, všichni vědí. Sam je sam. Well, what we mean is that in the course of our spiritual life and our progress, we sometimes need to analyze how we're doing. Někdy se v našem duchovním životě, v tom, jak děláme pokrok, potřebujeme analyzovat, jak se nám daří vlastně. Sometimes devotees say, how do we know if we're making advancement? Někdy se odaní ptají, jak vlastně vím, jestli dělám pokrok. So that's a good question. We do need to be sure that we're progressing. A to je dobrá otázka. My potřebujeme mít jistotu, že děláme pokrok. It's possible that if we're not attentive, we might not be progressing. Může se stát, že když budeme nepozorní, tak pokrok nebudeme dělat. Have you ever been driving someplace that you were not familiar with and you thought you were going the right way and then after some time you realize, oh wait, we're on the wrong road, we're going the wrong way? Už se vám stalo, že jste jeli někam, kde to neznáte a potom jste někam přijeli a zjistili jste, že jste vlastně jinde, než jste chtěli být? Or maybe you're on the right road, but going the wrong way. A nebo jste na dobré cestě, ale jdete opačným směrem. You ever had that experience? Stalo se vám to někdy, jo? Yes. So we need to, but that could have been. Usually that happens because we're not attentive. We're doing something else. A tohle se právě stává většinou právě díky tomu, že nejsme pozorní, že se věnujeme něčemu jinému. Usually we're talking to someone, you know, talk, and then, hey, wait a minute, oh look. We're going the wrong way. Obyčejně se stává, že s někým mluvíme a pak říkáme, podívej se, my jedeme úplně špatně. So, but if we were very attentive, is this the right road? Okay, check that street. See, okay, check the next sign. Ale když jedeme a dáváme pozor, podívej se, jestli jedeme po správné cestě, podívej se, jestli je tady správný ukazatel. Then we would have noticed, aha, okay, now. Very quickly we would notice whether we're on the right road. Tak potom velice rychle zjistíme, jestli jsme na správné cestě. Sometimes, of course, we stop and we ask others. Někdy se také zastavíme a ptáme se ostatních, kudy dál. But sometimes there's no one there to ask. Ale někdy tam nikdo není, koho bychom se mohli zeptat. So we have to do some of the analysis ourselves to see how we're progressing. A proto musíme sami někdy udělat tu analýzu, abychom viděli, jestli děláme pokrok. And when we speak of self-analysis, we mean to analyze a little bit the past, the present, keep track of, chart things out. A když děláme sebeanalýzu, tak se snažíme nějakým způsobem hodnotit tu minulost i tu současnost, zapisujeme si věci. For example, if you're about to begin driving and the area you're driving, there's no gas stations for 200 miles. Když se například chystáte na cestu, jedete někam a víte, že tam není benzínová pumpa 200 mil. Well, it's good to know that. Je dobré to vědět. And then it's also good to know how much gas you have now. A je také dobré vědět, kolik benzínu nám ještě teďka zbývá. And it's also good to know
how many miles per gallon or kilometers per liter your automobile gets. A je také dobré vědět, jakou má naše auto spotřebu na 100 kilometrů. Good to know those things, because otherwise you'll be stuck. You'll run out of gas, run out of benzene in the middle. Takže tyto věci je dobré vědět, protože jinak se nám může stát, že někde zůstaneme stát bez benzínu. So, it's this requires a little bit of analysis, a little attention to details. A tohle vyžaduje právě nějakou analýzu, takovou věnovat se detailům. We should be attentive to see that we're progressing in all the fields of that we want to progress in. Měli bychom dávat pozor na to, jestli děláme pokrok ve všech těch oblastech, ve kterých dělat pokrok chceme. Want to. And how will we do that? How will we be sure we're progressing? Jak se to dá udělat? Jak si můžeme být jistí, že pokrok děláme? Well, let's keep some statistics. Keep things noted down. A to se dá udělat tak, že si budeme věci zapisovat, povedeme si nějakou statistiku. You may say, but how can you keep statistics over spiritual progress? Isn't it just a matter of love in the heart? Někdo by mohl říct, jak si můžeme vést statistiku svého duchovního pokroku. Není to jenom otázka lásky v srdci? No, it's not necessarily just a matter of the heart. Ne, nemusí to být nutně jenom otázka srdce. Sankhya purva kanama gana natibi kala vasani kuto. Nidra hara vihara kari vijito chatyanta dino chayo. Six Goswamis were, Sankhya means counting. They were keeping track of their chanting, of how much they were sleeping, how many times they were paying obeisances. Takže Goswamis, jak je řečeno v této citované písni, si to počítali, kolik už zpívali, kolik poklon dali, kolik spali a tak dále. Even Lord Chaitanya was keeping track of his number of rounds he was chanting. Dokonce i pan Chaitanya si nějak zaznamenával prostě ten počet kol, které zpíval. Why do we keep japa beads? Na co máme ostatně taky růženec? So we can keep track of, we can count how many times we're chanting. Abychom si mohli počítat, kolikrát už jsme odspívali. Someone may say, but if I keep track of counting the numbers, it interferes with the feeling of my chanting. Někdo ale může říkat, když se soustředím tady na to počítání, kolik už jsem odčentoval, tak to je v rozporu s mými pocity při tom čentování. But actually, that's why we have the beads, and then the Krishna bead tells us, you know, we've completed now 108 mantras. A proto taky máme vlastně tu kuličku Kršna na konci, protože ta nás upozorní na to, že už jsme ukončili 108 manter. Then we keep counter beads to pull down one time for each round. A potom máme počítadlo taky, aby jsme si každé to kolo zase zaznamenali. Someone may say, but if I just chant with feeling and love, then it doesn't matter the numbers. A někdo může říct zase, když budu zpívat jenom s láskou, tak potom nezáleží na tom, kolik kol zpívám. Yes, that's true. If you just chant with love and feeling all the time, you don't have to worry so much about the numbers. A to je pravda, pokud zpíváš celou dobu procítěně a s láskou, tak ten počet kol nehraje roli. But are we always chanting with feeling and love? Ale zpíváme snad neustále procítěně a s láskou? No. Ne. Therefore, we have to keep track of how many rounds. A proto si to musíme počítat, kolik odspíváme. And when we get to the platform of always love and feeling, then automatically we'll chant the right amount. A potom, až se dostaneme na úroveň zpívání s láskou a procítěností, tak potom samozřejmě si nebudeme počítat ty kola. But for now,
we keep track. Ale prozatím si je počítáme. Just like we, it's a very important thing. Otherwise, why the spiritual master at the time of initiation, he asks us, how many rounds will you be chanting? Je to důležitá věc, protože proč by se nás jinak duchovní mistr v okamžiku zasvěcení ptal, kolik kol budeš zpívat? And the disciple says, I'll be chanting minimum 16 rounds every day. A žák říká, budu od teďka zpívat 16 kol minimálně každý den. So after a year, let's say the spiritual master says, so how's your chanting? A řekněme tak po roce se duchovní mistr zeptá, tak co, jak ti jde zpívání? Disciple says, oh, it's good. Žák řekne, jo, dobře. Yeah, how many rounds are you chanting every day? A kolik kol zpíváš každý den? Oh, I don't know, just whatever, as I feel. No, nevím, tak podle toho, jak to cítím. Probably much more than 16 rounds, probably. Pravděpodobně to bude více maybe než 16. Maybe 64. Možná 64. I'm sure I'm chanting much more. I don't even keep track. I'm chanting so much. I'm chanting so much. I don't even bother to keep track. Já zpívám tolik, že to ani nepočítám, ale určitě to bude víc než těch 16. Já už zpívám tolik, že prostě to ani nepočítám. But maybe also sometimes it's less. Is it possible? Ale někdy to může být také méně. Je to možné? Yes, it's possible. Jo, to je možné. So if he's not keeping track, he's not counting, then how can he know whether he's actually fulfilling his commitment? Takže když si to nepočítá, jak může vidět, jestli opravdu dodržuje ten svůj závazek? It's difficult to trust our feelings. No, je těžké, nebo je těžké věřit našim pocitům. You see my point? Do you understand what I'm saying? We can't, if we want to be sure that we're fulfilling our efforts or we're progressing, then we have to be attentive to the details. Jestli si chcete být jistí tím, že naplňujete ty svoje závazky, tak musíte být pozorní k detailům taky. Yeah, Prabhupada, he gave a nice example about this. He said, it's a symptom of love. A Prabhupada dal hezký příklad. Říkal, je to projevem lásky. For example, one who loves music, one who has a love for music, he wants to play the music very nicely. Například, když někdo miluje hudbu, tak chce velice krásně hrát. And similarly, so he's very attentive to every detail of the music. Takže bude velice pozorný ke každému detailu té hudby. The pitch has to be just right, and the instruments have to come in, and the tempo has to be just right. Takže všechno ty výšky a nástroje, všechno musí být přesně. Because he has love for music. Protože má chová lásku k té hudbě. So love indicates that he will have attention to detail. Láska tedy znamená, že bude velice pozorný k detailům. And someone else who doesn't care so much about music, just doesn't matter. A někdo jiný, koho hudba tolik nezajímá, tak mu to bude jedno. Just like if we had here with us Yamuna Devi, my sister, my god sister, she loves cooking for Krishna. Jako například, kdybychom tady měli mezi námi Yamuna Devi, to je moje duchovní sestra, která strašně ráda vaří pro Krishnu. So if you were to take a course from her about cooking, she would teach you every detail. A kdyby vám tady dávala kurz vaření, tak vás bude učit každý detail. You put on clean clothes. Musíte se čistě obléct. Clean your hands. Umýt si ruce. You'd clean the knife. Umýt nůž pořádně. Keep all the utensils in their place. A veškeré nádoby musí být na svém místě. Clean the counter. A musí se umýt stůl. You know, concentrate, clean everything, clean floor, clean. Čistá podlaha, všechno čisté. And then the recipe, you know, you
cut this much and you add a little bit of this. A potom přijde recept, musíš tohle nakrájet a přidat trošku tohle. So we might think, yes, okay, just add all the spices and cut it all, throw it in to the pot. A vy si můžete myslet, dobře, tak vezmu všechno tohle koření tady a hodím ho do hrnce rovno. She says, no, don't just throw it all in at the same time. Ona řekne, ne, to tam nemůžeš hodit všechno najednou. First put this in. Nejdřív tohle. Then keep this on the flame, a low flame. A potom to nech na nízkém plameni chvilku. We might think, just turn up the flame, throw it in. Si můžeme myslet jenom tak vařič naplno a hoď to tam. No. The low flame for a few minutes, then after this time exactly, then pour in this. A tak ne, to musí být slabší plamen a pár minut to tam musí být a potom přesně v tuhle chvíli musíš přidat něco dalšího. And then wait till it turns light brown. A čekáš, až to jako zhnědne lehce. Then turn the flame a little down. A potom ještě zeslabíš ten plamen. Because she loves cooking for Krishna. Protože ona strašně ráda vaří pro Krishnu. Therefore she's attentive to every detail. A proto je pozorná ke každému detailu. But we, most of us, so much trouble, just put it in. Ale většina z nás vaří tak, že jako s tím nechcem si dělat moc problémy, tak to tam hodíme. Cook it until the smoke comes. Vaříme to, dokud se z toho nekouří. Cut off the top part, throw that part away. Potom ten mršek uřízneme a vyhodíme. The burnt, cut off the burnt part. A tu spálenou, ten spálenou ze spoda taky. And then, all right. Dobrý. That means we don't, there's not so much love there. To znamená, že tam v tom není moc lásky. So how will we develop love? A jak rozvineme lásku? By learning from someone like her, who has love for cooking for Krishna. Takže se budeme učit od někoho, jako je ona, která má tu lásku k vaření pro Krishnu. So my point is that I'm advising you that if you want to make progress in spiritual life, then you have to be attentive to the details. Takže můj bod, který tady chci zdůraznit, je, že pokud chcete skutečně dělat pokrok v duchovním životě, buďte pozorní k detailům. Don't take it for granted that you're doing everything perfectly. Neberte to jako samozřejmost, že děláte všechno dokonale. And similarly, don't take it for granted that you're doing everything wrong. Ale taky si nemyslete, že děláte všechno špatně. Sometimes devotees say, I'm so fallen. I'm doing everything wrong. Někdy oni říkají, já jsem tak pokleslý, já dělám všechno špatně. I might as well bloop. A můžu taky poklesnout. Just as good to bloop. Prostě jenom poklesnu. Because I'm so, I'm not progressing. Nedělám pokrok. Well, let's consider that more carefully. Ale nad tímhle se zamysleme trošku pečlivěji. Maybe you're not doing everything wrong. Možná neděláš úplně všechno špatně. Maybe you're only doing some things wrong. Možná děláš jenom něco špatně. And maybe you're doing some things right. A možná děláš něco dobře. Have you ever had someone come to you like that and they say, I'm too fallen. I can't do it. Už se vám někdy stalo, že za vám někdo přišel takhle a říkal, já jsem strašně pokleslý, já to nedokážu. Or sometimes you think like that. It's too difficult. I can't do it. Nebo někdy vy sami takhle uvažujete, je to moc těžké, to nedokážu. I think I'll give up. No, nechám toho. You ever had that experience? Jo, stalo se vám to někdy, máte tu zkušenost? Yeah. So it's good at that time to consider, let's see which things I'm doing right or okay and which things I'm weak in. A právě v těchto okamžicích bychom měli zvážit, zamyslet se nad tím trošku víc a vidět, které věci děláme tak nějak dobře a kde to je slabší. And this requires some statistics, keeping statistics. A k tomu je potřeba právě nějaké statistiky. So someone might say, statistics. I don't like statistics. I don't like keeping track of anything. Takže někdo by si řekl, ne, zase nějaké tady záznamy si vést, to já nemám rád dělat si poznámky. Well, that's a problem. Ale to je potom problém.
That's a problem because it's the same thing. You want to learn how to cook, but you don't want to learn how to measure, and you don't want to keep things clean, and you don't want to have to look at the clock. Takže vy se chcete naučit vařit, ale nechcete se naučit, jak vážit věci, jak udržovat čistotu, jak se dívat na hodiny pořád. He says, I like cooking, but I like doing it spontaneously, just throwing things in when I feel like it. Vy říkáte jinými slovy, já chci vařit, ale spontánně, já to tam budu házet, jak to budu cítit. The teacher will say, no, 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 you can't do it like that. Ale učitel vám řekne, ne, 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 takhle to dělat nemůžeš. Cooking is not spontaneous for the beginners. Vaření není pro začátečníky něco spontánního. For expert cook, it looks like it's spontaneous and it looks like it's happening automatically. U zkušeného kuchaře to může vypadat, že je to spontánní a že to dělá automaticky všechno. You know, because the expert cook, they have a feeling, they know how much time. Oh, that's the right time. They don't have to watch the clock and push the stop button. Protože zkušený kuchař už má tu zkušenost a ví přesně, vycítí to, kdy je ten správný čas, nemusí se pořád dívat na hodinky. But that's because they're already experienced in the details of doing the service. Ale to je právě proto, že už má zkušenosti s tím, jak dělat ty detaily té dané služby. But for us who are neophytes, we need to pay attention to all the details. Ale my začátečníci musíme věnovat pozornost každému detailu. And if we do this, three things will there'll be advantages, three advantages. A když to budeme dělat, tak z toho budeme mít tři výhody. One, we will improve our time utilization. Za prvé, že lépe využijeme svůj čas. There'll be less things forgotten, of important things forgotten. Méně důležitých věcí zapomeneme. And three, we'll be able to plan ahead. A za třetí, budeme schopni plánovat dopředu. Now, let's say let's use a mundane example. Použijeme teďka takový světský příklad. If we're training someone to become a very fast runner, say we're a coach and this person, our duty is to train him to become a fast runner. Řekněme, že jsme trenér a máme někoho vytrénovat jako ve sprintera, rychlého běžce. So, how do we begin? Jak začneme? Well, we have him run and we keep track of the time and we see how fast he is now. Necháme ho běžet a stopneme mu to, jak rychle běhá teďka. So we note, okay, this is his speed now. And in order for him to be a champion, for him to be the winner, he will need to improve by this much distance. He'll have to go this much faster. Takže teďka běhá takhle rychle a aby se mohl stát nějakým šampionem, tak musí běhat takhle rychle. Takže so then the training begins. Takže teď je tam takovýhle rozdíl a začne trénink. We have a certain period of time for the training. Máme na to určitý čas na ten trénink. So we want to, within this period of time, we want to improve from this speed to this speed. A za tuto dobu chceme z této rychlosti se dostat na tuto rychlost. So then all the different types of training go. Tak potom přijdou různé druhy tréninku. And then each day we keep track of how fast he's running. A potom každý den zaznamenáváme a stopujeme, jak rychle běhá. And we should see some kind of a trend, isn't it? If the training is going properly, he'll be increasing. Takže tam a potom budeme vidět, jaký to má trend. A jestli ten trénink probíhá správně, tak by se to mělo zlepšovat. The speed will get faster. Bude se zrychlovat ta rychlost. Now, if the speed's going the opposite direction, oh wait, something's wrong. Ale pokud bude běhat čím dál pomaleji, tak potom něco není v pořádku. But imagine if the trainer, if he didn't write anything down, how would he know whether he's running faster or slower? He wouldn't know. Ale teď si představte, že by si ten trenér nic nezapisoval, tak jak bude vědět, jestli on běhá rychleji nebo pomaleji?
can he say, well, I'll just look at my, I'll just analyze by my eyes, I'll just watch and see if he's going faster. Může takový trenér říct, já to budu sledovat jenom svým okem a uvidím, jestli běhá rychleji nebo pomaleji. Does it make any sense? Dává to smysl? Just by looking? No. Jenom you can't tell. Jenom zrakem nemůže říci. You have to be very precise with the stopwatch. Exactly. Musí mít stopky a musí to velice přesně měřit. It's precision. Takže to je určitý postup. Similarly, because I'm speaking to you all as devotees of Krishna, Krishna consciousness is also precision. It's a science. A já teď tady k vám mluvím jako k oddaným Krišny a vědomí Krišny je také věda, je to postup určitý. Shurasya dara nishitam duratyaya. It's like a razor's edge, spiritual life. Duchovní život je jako břit žiletky. For example, if someone is chanting less than 16 rounds a day. Když například někdo zpívá méně než 16 kol denně. Say he's initiated, but he's chanting less than 16 rounds. Řekněme, že je zasvěcený, ale zpívá méně než 16 kol. So that means he's not fulfilling his obligation. To znamená, že neplní svůj závazek. So the result will be there will be some disadvantage in his advancement. He will not be progressing properly. A výsledkem bude, že v jeho pokroku se objeví nějaké nepravosti, nebude dělat pokrok správně. Or someone's driving in his car and the speed limit is 80 kilometers, he's going 95. Nebo někdo jede v autě a je tam omezená rychlost na 80, on jede 95. So the policeman, he waves, he stops you. Tak policie ho zastaví. And says, you know, you were traveling 95. Víte, že jste jel 95. And you say, I thought it was around 80. Já jsem si myslel, že to je tak okolo 80. He says, no, look, I have the radar here. Ne, here's the chart. A tady mám radar, tady je fotka. And here's the ticket also, you have to pay. Takže tady máte taky lístky, musíte zaplatit pokutu. So we may think, oh, I thought it was 80. Takže já jsem si myslel, že to bylo 80, můžete říct. And that's not sufficient. You have to be sure it's 80. That's why you have speedometer. Ale to jako nehraje roli. Vy si musíte být jistí, že jste jeli 80 a od toho máte ten tachometr. Is everyone with me so far? Jste všichni se mnou zatím? Or is this too tedious? Nebo je to příliš takové složité? In other words, I'm saying it's some attention to details is important. A jinými slovy chci říct jenom to, že věnovat pozornost detailům je důležité. We have to keep make sure that we are doing it carefully. Musíme zajistit, že to děláme poctivě. It's like if we're driving, we have to make sure we don't hit any people that are in the street. Jako když řídíme auto, tak musíme zajistit, že někoho neporazíme. Do you agree? Souhlasíte? Is it okay to hit? I hit one or two, I don't know. Je to v pořádku někoho porazit? How, jo, jeden, dva tam byli, nevím. How was your driving today? It's good. Good. Did you hit anything? I don't know, one or two people maybe. I'm not sure. Tak jak se ti řídilo? Ale jo, dobře, dobře. A porazil jsi někoho? Nejsem si jistý, jeden, dva možná. I heard some sounds, but maybe it was the radio, I'm not sure. Slyšel jsem nějaký zvuky, nevím, možná to bylo rádio. Maybe it was the bass on my radio. Možná to byl jenom reproduktor, něco v rádiu, nebo moc basů. No, but if you hit one person, it's a very serious thing. Ne, pokud porazíte jednoho člověka, to je vážná věc. You see my point? Jo, víte, o čem mluvím? That if we want to progress in Krishna consciousness, then we have to take things seriously. Jestli chcete dělat pokrok ve vědomí Krišny, tak musíte brát věci vážně. So someone may say, it sounds like too much trouble keeping writing things down, keeping track. Oh no. Někdo může říct, ale to vypadá moc problematicky, pořád si něco zaznamenávat. It's like
when you're driving, the driving instructor tells you, okay, watch the speedometer, make sure, and also watch the street signs. Street signs tell you what is the speed limit, and the speedometer tells you how fast you're going. Make sure that your speedometer is not going faster than the street sign. Takže jako když jedete s instruktorem v autoškole, on vám říká, dívej se na tachometr zároveň a dívej se taky na ulici, na značky, kolik je tam omezená rychlost a musíš se zároveň dívat a sledovat, jestli jedeš správnou rychlostí. Myslím, oh, so much trouble. I've got to watch the speedometer. I'm already driving. I've got to watch the road and the everything. And now you're telling me I have to watch the speedometer and the street signs. Si můžete říct, je, to bude těžký, já už teďka koukám na cestu a teďka ještě mám koukat na tachometr a ještě na značky u cesty. If you tell the driving instructor, the teacher, oh, this is too much trouble, I don't want to do it. A když řeknete tomu instruktorovi, to je moc problémů, to nechci dělat takhle. What will they tell you? Tak co on vám řekne vám? They'll tell you, then don't drive. On řekne, tak neřiď. You can be a passenger. Můžeš být jenom pasažérem. If you want to drive, you have to be attentive to speedometer and street signs. Ale jestli chceš řídit, tak si musíš si umět všímat jak tachometru, tak značek u cesty. That's part of the privilege of being able to drive is that you're a responsible driver. Takže je součástí toho privilegia být řidič je, že jsi zodpovědný. Any questions so far on this? Nějaké otázky doteďka tady k tomu? This is kind of the prelude, the preliminary to even why we're discussing this. Takže tohle to všechno zatím je jenom takový úvod k tomu. Yeah? Takže vy jste říkal, že se máme ptát druhých občas, ale tam může být nějaký problém s etiketou. Může si to protiřečit, to, co uslyšíme zřejmě. Sometimes we are able to consult with others and that's very nice. Někdy jsme schopni se ptát druhých a to je velice hezké. But we can't do that all the time. Ale nemůžeme to dělat pořád. That's my point. Once in a while you may have an expert driving instructor check your driving and see how you're doing. Jednou za čas možná je potřeba, aby se nějaký zkušený instruktor podíval, jak řídíš. But not every day. Ale ne každý den. So daily you have to keep track of your own driving. Každý den si ty budeš všímat a zaznamenávat, jak řídíš. Once in a while you may have the opportunity, a senior devotee or advanced devotee points out, aha, you need to improve here, and they may tell you, this is not good, this is not good, you improve here. So that's very nice, that makes it easy. Takže jednou za čas můžeš mít tu možnost, že přijde nějaký starší odaný a řekne ti, jak máš věci zlepšit, tohle s tou udělej takhle, tohle dělej jinak. But that may not happen every day. Ale to se nestává každý den. So we have to keep track ourselves. Takže musíme si to hledět sami. Any other? When we wake up every day half an hour earlier and we will chant four rounds more, it's okay? More? More. More than what? More than 16. Víc než 16, tak jo. Yeah, more than 16. More than 16. Well, that's a specific question. To je specifická otázka. We have to see that in comparison. In other words, it sounds like a nice idea. Zní to jako hezký nápad. But then we would have to consider it in the overall picture, wouldn't we? Ale potom to musíme se na to podívat v kontextu s tím celým obrázkem. In the context, right. In the context of everything we have to see. Sometimes, let's say we're chanting more rounds. Say I chant four more rounds. Takže řekněme, že někdy zpíváme navíc, třeba ty čtyři kola. So I think, oh, this is very good. Tak si myslím, to je velice dobré. I'm chanting more rounds than all the other devotees. Zpívám víc kol než všichni ostatní odaní. I'm the best devotee. Jsem nejlepší odaný. I'm the most advanced devotee. Jsem nejpokročilejší odaný. Oh, why? If I'm the most advanced devotee, why should I be listening to anyone else?
A když jsem tak pokročilý odaný, proč bych měl bez někoho poslouchat? Why should they be instructing me? Proč oni by měli dávat pokyny mě? I should be instructing everyone else. Já bych měl dávat pokyny všem ostatním. And why should I be the one that's waking up the deities and arranging the paraphernalia? I'm too busy. A proč já bych měl zrovna budit božstva a připravovat parafenály? Já mám tolik práce. I'm chanting extra rounds. Já přece zpívám kola navíc. These other people who aren't doing anything, they should take care of that. Ty ostatní, co nic nedělají, by se o to měli starat, o ty věci. So, it's not so simple. Takže to není tak jednoduché. Maybe it's a nice idea, but you have to take it in context. If someone's thinking that now I'm doing so much, I'm so advanced, and I have to give up all the other duties because I'm chanting extra rounds, then maybe it's not so good. Možná je to hezký nápad, ale pokud si pak člověk myslí, teďka jsem tak pokročilý a nemůžu dělat jiné věci, tak to možná nebude tak dobrý nápad zase. It's like if someone says, should I take more vitamin A? Jako když někdo řekne, měl bych jíst víc vitamin E? If you ask a doctor, should I take more vitamin A? Nebo vitamin A? What will he say? Když se ptáš doktora, mám jíst víc vitaminu A, co ti řekne? Anyone? Někdo chce odpovědět? What will the doctor say? Co doktor řekne? Go ahead. This one. Yeah. If you like, you can. Oh, no. No. Ne. That's not, no doctor will say that. Žádný doktor tohle neřekne. No responsible doctor will say that. Nikdo neví, co doktor řekne? Someone else, yeah. You moderate, everything has to be moderate, taken moderate. But what is moderate? A co to znamená s mírou? Moderate, that's a very vague term, moderate. To je velice vágní pojem. Jako, aby to bylo... Moderate for one might be, you know, huge, big, one mouthful. Moderate for another one may be very small. So what is moderate? Takže co to znamená? I think a good doctor should have a test. Fine. Yes, very good. Yes. Takže myslím, že doktor by měl udělat test nejdřív a vědět, jaké vitaminy ten pacient yes, potřebuje. Yes, he wants to know. First he says, let me test and see what your level now is. Takže doktor nejdřív řekne, ano, uděláme test a uvidíme, jak si na tom. And then he looks and sees what is the standard, what is the preferred amount of vitamin A required. A pak se podívá, jaký je standard, jaká je potřebná dávka toho vitaminu A. Then he says, what's your diet now? A potom se zeptá, co teďka jíš. And then he analyzes the diet and sees, aha, there's this much vitamin A you're getting every day. A potom z té analýzy zjistí, aha, tolik vitaminu A ty dostáváš každý den. Then he can answer your question, how much should I increase more vitamin A? A pak přijde ta otázka teprve, jak zvětšit ten přísun vitaminu A. Otherwise we just says yes, yes, take some more, yes, a vitamin A is good. Jinak vám řekne, jo, ber toho víc, vitaminy jsou dobrý. No. This person may be already taking too much vitamin A. Možná už ten člověk jí příliš vitaminu A. So he may say, no, I after analyzing, checking, I see you have too much vitamin A, you should reduce. A on ten doktor pak řekne, já jsem udělal tady analýzu a zjistil jsem, že máš příliš toho vitaminu A přijímá jíš, tak musíš zredukovat to množství. That's my point. That without knowing where you are now, how can you know what to do? To je můj bod, který tady chci zdůraznit, že když nevíš, kde jsi teďka, tak jak chceš vědět, co máš dál dělat? It's like if you ask someone, should I go faster? Jako když se někoho zeptáš, mám jít rychleji? Faster than what? Rychleji než co? How fast are you going now? Jak rychle jdeš teďka? That's the question. To je ta otázka. And the other question is faster, but are you going the right direction? A druhá otázka je dobře, rychle, ale jdeš rychle správným směrem? If you're going the wrong direction, it's better not to go faster. Jestli jdeš špatným směrem, tak lepší nejít rychleji. Better to go slower. Radši jdi pomalej. So we need to do some analysis. Takže musíme udělat nějakou analýzu. Okay. Now, part of
part of the success of our activity is that we write things down, that we're willing to write them down. Je čas, součástí toho našeho úspěchu bude, když si věci budeme zapisovat, když si je budeme chtít zapisovat. Whatever it is, some things we write down. Cokoliv to bude, prostě si to zapsat. Have you ever had the experience you're lost, you're in some area you don't know, and you ask someone, you say, can you tell me where such and such place is? And they say, yes. Go down 2 miles till you get to the red barn. When you get to the red barn, turn left. Go over the railroad tracks. After the railroad tracks, turn left at the first big tree. After the first big tree, then you go, and he gives you a whole list of things. I didn't wrote down. Yeah, that's right. See, okay, stalo se vám to někdy, že jste se ocitli v neznámém místě a zeptali jste se na nějaké místo a někdo vám řekl, jo, to musíš jít tamhle 2 mile dolů, pak musíš přejít koleje, pak u prvního stromu musíš zahnout doprava a tak dále. Have you ever, and then you listen, you go, yeah, okay. Posloucháte, ano, yeah. And then you start driving, you go, what did he say? A pak se rozjedete a říkáte, co vlastně říkal? You can't remember it. Nemůžete si na nic vzpomenout. You may even miss the first one. A projedete dokonce i ten první bod záchytný. Why? Why is that? Proč? Because you didn't write it down. Protože jste si to nezapsali. If you had written it down, you would have it all paper, huh? Right there. Kdybyste si to zapsali, tak to máte teďka na papíře. Okay, let me write it. Now, you may think, oh, I don't want to waste time writing it down. Vy si můžete myslet, nebudu ztrácet čas nějakým zapisováním. How much time does it take to write it down? Kolik času by to zabralo si to napsat? Maybe a few minutes. Možná pár minut. And if you go the wrong way, how much time does it take? Ale když pojedete úplně kam jinam, tak kolik času tohle vám vezme? You go wrong, you're off on the way, you know, you're out there. It takes you hours. Takže když pojedete jinam, úplně jinou cestou, tak vám to vezme hodiny potom. And you're completely lost, you don't know, you say, I wish I had written that down. A jste úplně někde ztracení a říkáte si, proč jsem si to nenapsal. Now you're off somewhere and you've run out of gas and you're lost and there's no one there. Teď jste někde a nikdo tam není, došel vám benzín, jste úplně ztracení. Your cell phone battery is dead. Your mobile phone battery is dead. A baterka taky na mobilu vybitá. Now you have to walk back to some road, try to find someone. Teď musíte jít zpátky na nějakou hlavní cestu a někoho zastavit. Can you help me? I'm out of gas. I ran out of gas. Můžete mi pomoct? Já jsem tamhle někde a došel mi benzín. And you have to pay them. Musíte jim zaplatit. And you don't have much money with you. A nemáte s sebou taky moc peněz. So you have to sleep out in the car that night. A musíte přespat v autě taky v noci. How much time is it taking? Takže kolik času tohle veme? Compare that to 2 minutes writing down the directions. Ve srovnání s tím, kdybyste si 2 minuty zapsali ten směr, který vám radili. So which takes more time? Takže co vezme víc času? You may save 1 minute by not writing it down, but you may waste many, many hours. Vy si můžete říct, 1 minutu teď ztratím, když si to budu zapisovat, ale vy můžete potom ztratit hodiny. You see my point? Takže víte, o čem mluvím. It's intelligent to write things down. Takže je to inteligentní si zapisovat věci. For example, we recently made one recording chanting Hare Krishna at a recording studio. Například nedávno jsme udělali nahrávku v jednom studiu Hare Krishna Mahamantru. So the engineer, he asked, so okay, how long will the song be? A ten inženýr se tam zeptal, jak dlouho ta píseň bude trvat. And we decided, okay, it'll be this long. Tak jsme říkali, no tak takhle dlouho. He wrote it down. On si to napsal. And then he said, okay, so are there going to be any other parts in the singing, or is it just all the same? A potom se ptal, budou tam nějaké části v tom zpěvu, nebo to bude všechno stejné? No, after this period of time, then the tempo changes, and he's writing everything down, all the details. My jsme říkali, ne, po určitý době se to tempo zrychlí a on si to všechno zapisoval. That's a good engineer.
Takže to byl dobrý technik. So when and he was watching the clock very carefully so that as we were singing at a certain point he gave us the signal, okay, now change the tempo. Takže on velice pečlivě sledoval hodiny a ty svoje záznamy a potom v tu určitou dobu nám ukázal, aby jsme změnili tempo. Yeah, we have to think German. Takže musíme myslet německy. The Germans are famous because they're attentive to details, at least in certain things. A Němci jsou známi právě tím, že věnují pozornost detailům, alespoň v určitých věcech. Yeah, mechanical things like that, you know, precision instruments and making things, you know, they're very attentive to those details. Takže v těch mechanických věcech, nástrojích a tak dále, tam věnují velkou pozornost detailům. So there's some advantages because we need some of that in our life. Takže to má určité výhody, protože něco z toho potřebujeme v životě. We need some of that in our whatever it is, whatever particular field we're in, there needs to be some of that attentiveness. Ať už působíme v jakémkoliv poli, tak potřebujeme něco z této pozornosti k detailům. Okay, so write it down. If you have, let's say you have 10 things to do, why not write them down? Takže zapisujte si, řekněme, máte 10 věcí, které musíte udělat, tak proč si je nenapsat? Devotee say, I don't like to write things down. It takes too much time. Udaný pořád říká, mně se nechce ty zapisovat ty věci všechny, zabere to moc času. For example, let's say your airplane flight is at a certain time, certain airline and certain flight number. Takže řekněme, že někam letíte, letí to v určitou dobu, jsou to určitá společnost letecká a má to určité číslo ten let. So it's 2 months away. Ale bude to až za dlouho. And you prefer not to write it down. You have. Aby si to nenapíšete. So there's a good chance that you may forget the exact time, the exact airline, if you just depend on your memory, but our memories are not very strong. A je tady velká šance, že můžete zapomenout, v kolik hodin to letí, s jakou společností, protože naše paměť není moc silná. I've had the experience, if I didn't write it down, I may go there and I may have the date, the time a little off. I thought it was 1:40. And it turned out it was 11:40. Takže já s tím mám zkušenost, když si to nenapíšu, může se stát, že přijdu na let v 13:40 a ono to letělo v 11:40. Only one little line difference. One little line difference. Takže jenom 1 to 11 is only one more line. Takže je tam jenom malý rozdíl v tom, jeden řádek. So you go to the airport. And you're there at about 1 o'clock. You say, "I'm here for the flight." Takže tam přijedete na letiště trošku dřív, třeba v jednu hodinu už jste tam, říkáte. They say your flight left at 11:40. Oni vám řeknou, už to letělo v 11:40. Oh, well, I'm a little late. That's all right. I'll take the next flight. No, tak jsem se opozdil, tak poletím příštím letadlem. They say, "No, sorry, you missed the flight. You get no. Your ticket is invalid now." Takže oni řeknou, no to nepůjde, protože vy jste zmeškal ten let a letenka už neplatí. So, write things down. If you take them seriously, if they mean anything to you, if they're important, then it's a good idea to write them down. Keep a day timer is a good, or some kind of, what are the diary, planner. Schedule thing for your duties. Takže si pište věci, pokud ty věci pro vás něco znamenají a jsou pro vás nějak důležité, mějte prostě ty diáře nebo ty plánovací kalendáře a zapisujte si tam. Generally, if we want to be successful, people who are successful, they keep track of they plan their future and their days out. They don't just leave it to chance. Úspěšní lidé si obvykle zapisují všechny tyhle ty věci a nenechávají věci jenom náhodě, takže jestli chceme být úspěšní, měli bychom to dělat také. Just like when we take rest at night, we set the alarm, isn't it?
Jako když jdeme večer spát, tak už si nařídíme budíka, ne? Because we don't trust that we'll wake up automatically. Protože nevěříme tomu, že se zbudíme jen tak automaticky. If you don't put the alarm, sometimes you may wake up on time, sometimes early, but also sometimes late. Když si budíka nenařídíme, někdy se můžeme zbudit včas, někdy dříve, ale někdy také později. Just like even writing things down is important for making agreements with others, for making some agreement. Zápisy jsou důležité také, pokud chceme s někým udělat nějakou dohodu. Let's say you make some, you and a person, you decide, okay, we'll do this together. You put in this much money, I put in this much money, and then we'll invest together. And then after, when there's profit, we'll divide it and like that. Jako když třeba s někým jdete něco dělat a domlouváte se dobře, tak uděláme to spolu, ty do toho dáš tolik peněz, já do toho dám tolik peněz a až z toho bude nějaký výnos, tak si to rozdělíme. Do you think that agreement should be written down? Myslíte, že by se tohle mělo zapsat? Taková dohoda? It's a very good idea to write it down. Takže to je velice dobrý nápad to zapsat. Otherwise someone will say at the end, I didn't think you meant like that. I thought you meant that we both put in 50% and then I keep all the profits. Takže na konci se pak může stát, že ten jeden řekne, já si vůbec nespomínám, že to mělo být takhle. Já myslel jako, že oba investujeme 50% a ten profit potom bude můj. And the other person said, what, are you crazy? Why would I put in 50% and then you keep all the profits? Ten druhý by říkal, jsi blázen, protože já bych do toho dával 50% a ty bys potom schrábnul celý profit. Now give me my money. Dej mi moje peníze. It's not your money. To nejsou tvoje, protože neuděláš svoje. It was unclear. One person misunderstood. Bylo to nejasné a jeden to špatně pochopil. So, it may take a little time to write things down, but it's important. Takže to může trošku zabrat čas, ty věci zapsat, ale je to důležité. For some things it's important. Pro určité věci je to důležité. Okay. Now we're going to discuss when we have problems. Takže teď budeme diskutovat o tom, když máme problémy. How, because when we have problems, it's not always possible to approach another expert devotee. Protože když máme nějaký problém, tak není vždycky nemusí být možné jít za nějakým starším odaným. If we can do so, that's a good idea. Pokud to jde, tak je to velice dobré. But sometimes it may not be possible. Ale někdy to nemusí být možné. So then we have to try to analyze our problems and figure them out ourselves. Takže potom se snažíme udělat rozbor těch svých vlastních problémů a nějak to dát dohromady sami. So I'm going to give you technique on how to do that. Já vám teď poradím techniku, jak to udělat. Does anyone here ever have problems sometimes? Je tady někdo, kdo měl někdy nějaký problém? You do. Okay. So that's good. I mean, for the sake of our discussion. Takže to je dobře, myslím, jako jenom pro tu naši diskuzi. And when you have problems, it's not always clear how to solve them. A když máte problém, tak nemusí být vždycky jasné, jak je vyřešit. Now, the way to address it is patterned after if you were speaking to an expert counselor. And so we're going to go through the same methods that the expert counselor would go through to help you solve your problem. Do you understand? If you have problems and you have an expert counselor, so they will ask certain questions to help you solve your problem. Takže když máte problém a máte nějakého zkušeného psychologa nebo poradce, tak on vám bude klást určité otázky, aby vám pomohl vyřešit ten problém. Okay. So you go and you say, "Oh, counselor, I've got problems." Tak přijdete za ním a řeknete, já mám problémy. So what will they say? What's their first question? A co oni řeknou první, ty psychologové? Raise your hand if you have an idea. Yes? Save salvation.
Oh, I see. Tak on vám řekne, že musíte mít víc sexu. To bude jeho odpověď. No, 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 not that type of counselor. I mean a real counselor, you know. Tak já nemyslím tyhle psychologi, myslím skutečného. Sincere. Upřímného poradce. Quality counselor. All right, someone else? What I mean, huh? Ah, yes, that's the first question. Takže první otázka bude, jaký máš problém? Yes, so they'll say, okay, what are your problems? Takže jaké jsou tvoje problémy? And then they'll be writing down. On si to bude psát. They'll write down. You'll be talking. You'll be just sitting there reeling off your problems. I've got this problem, and I'm short of money, and I'm not feeling well, and they're just writing down all your problems. Takže vy budete říkat, budete tam sedět a budete prostě představovat ten svůj problém, jak máte tady problém a jak nemáte peníze, jak se necítíte dobře, on bude sedět a bude si to zapisovat. And I've got acne. A mám akné, to se mi udělalo and taky. I've got athlete's foot. A co mám plochý nohy. And the counselor said, "Yes, keep going, keep going, keep telling all the problems." A ten psycholog bude říkat, jo, dobrý, pokračuj, pokračuj. And my washing machine doesn't work. A moje pračka nám doma nefunguje taky. And my next door neighbor keeps their milk bottles dirty outside my door. A soused má špinavé flašky od mlíka před dveřma u nás, tam pořád. Okay, and I owe $50,000 to my student loan. A dlužím taky $50,000 na nějakou půjčku studentskou. So on and on, yes. So all the list. Then the counselor will say, any more? A takže on si to všechno zapíše a ještě se pak zeptá, ještě něco víc? Let's see what else. Yes, and I didn't do good on my last exam in that course. Tak ještě přemýšlíte a potom si vzpomenete, vlastně jsem neudělal moc dobře zkoušky. And that teacher doesn't like me. A ten učitel mě neměl rád. And so on and on. So counselor, any more? A on zase se vás zeptá, tak ještě něco? No, I can't think of any more. A tak už si nemůžete na nic dál vzpomenout? Well, this is a very important exercise. A to je velice důležité cvičení tohle. All the problems are written down. They're all there on the paper. Všechny problémy jsou zapsány na tom papíře. So the counselor will say, "Okay, let me read them back to you." Takže ten psycholog pak řekne, tak já ti je všechny přečtu teď. One, two, three, four, five, six, a tak dále. Okay. Are there any more? Ještě nějaké problémy máš? No, I can't think of any more problems. Ne, už si na žádné nevzpomínám. That's everything. To je všecko. So already this is a big success. Takže to už je velký úspěch. Because now the whole list, all your problems are right there on that piece of paper. Protože všechny tvoje problémy jsou tady teď na tom papíře. So that's already a success. A to už je velký úspěch. Because now we know what we're dealing with. Now we know what the problem is. Protože teď víme, s čím jednáme, co je ten problém. How can you solve something if you don't know what you're supposed to solve? Jak je můžeš vyřešit ty problémy, když nevíš, co máš řešit? For example, if someone says, "I lost it, I lost it." Někdo například řekne, "Já jsem to ztratil, já jsem to ztratil." Can you help me find it? Můžete mi pomoct to najít? And you say, "Yes, I'll help you find it." Ano, já ti pomůžu. And then you run out and you try to find it. A utíkáte a hledáte to. But the problem is you didn't find out what it was. Ale problém je, že jste nezjistili, co máte hledat. Don't you need to know that what you're looking for? Takže není to důležité vědět, co vlastně hledáme? You may be very enthusiastic to find it, but you need to know what it is. Vy můžete být velice nadšení to najít, ale potřebujete vědět, co to je. So similarly, we need to know what the problem is. Stejně tak my potřebujeme vědět. What the problems are. Co ten problém je nebo ty problémy? Then we can try to solve the problems. Pak se je můžeme snažit vyřešit. So now we have this list. Takže teď máme ten seznam. This wonderful list of all the problems. Ten úžasný seznam všech problémů. Okay. Does everyone agree that this is a good idea first, or someone disagree? Souhlasíte všichni s tím, že tohle je dobrý nápad, nebo někdo s tím nesouhlasí? Someone may think, no, you shouldn't talk about the problems because then you may feel worse or something. I don't know.
Někdo by třeba mohl říct, ne, není to dobré, že tu mluvíte o problémech, protože pak se někdo může cítit špatně. Just ignore, forget the problems. Prostě jenom zapomeň na problémy. Forget them and they'll go away. A prostě na ně zapomeň a jdi. Nech je odejít tady. Is that a good strategy? Je to dobrá strategie? That's like a person who, you know, the person's watching television comfortably. Jako když se někdo dívá v pohodlí na televizi. So one of the children says, "Mother, look, there's a big snake over there in the corner of the room." A přijde dítě a říká, mami, podívej se, tamhle v rohu v pokoji je velký had. Mother said, "Just put some sheet up and don't worry about it. Hang a sheet there. We won't see it." A maminka řekne, dej tam předně nějakou látku, ať ho nevidíme jenom. So, you know, you're peacefully watching television for a few hours. A dál se v klidu dívá na televizi pár hodin. And then the snake bites you. A najednou snake had kousne do nohy. So you can't just ignore the snakes. Takže hady nemůžeme jenom tak ignorovat. Ah, put some cloth there. No, jenom ho přikryj. No. Látku. You have to. Oh, if it's a snake, it's a big problem. I have to stop my television watching. I have to interrupt my what I'm doing. Takže jestli je to had, tak to je velký problém a já se musím přestat dívat na televizi, musím přestat s tím, co dělám. And you look. Oh, it is a snake. Oh, this is serious. We have to deal with this. A vidět, tam opravdu je had a to je vážná věc. Musíme s tím něco dělat. Okay, so problems have to be taken seriously. Takže problémy se musí vzít vážně. Now, it doesn't mean that every problem is a snake. Teďka ale to zas neznamená, že každý problém je had. Some problems maybe you can put off till later. That's true. Některé problémy si opravdu můžeme nechat na jindy, to je pravda. Some problems They go away with time. Některé problémy odejdou časem. So this requires then some good analysis. Takže to vyžaduje dobrý rozbor. Obviously a poisonous snake is a completely different thing than if there's a few ants in the bathroom. If someone says, "Oh, there's some ants in the bathroom." Takže zcela zřejmě ten had v rohu pokoje je mnohem větší problém, než když někdo přijde a řekne, že je pár mravenců v koupelně. So there's a difference. Some problems are very serious and some problems are less serious. Takže jsou tady rozdíly. Některé problémy jsou vážnější a některé problémy jsou méně vážné. Which ones should we which ones should we attend to first? Takže o které problémy bychom se měli postarat nejdříve? The snake or the ants? O hada nebo o mravence? Yeah, snake first. Takže hada nejdřív. Snake is more important because the snake, if he bites, is very serious. If the ants, a few ants, it's not so serious. Ano, had je důležitý, větší problém, protože když nás had uštkne, tak to je větší problém než nějakých pár mravenců někde. Okay, so now, based on that, then if our goal is to become Krishna conscious, that's what we want, then problems that things that may destroy or seriously harm our Krishna conscious advancement, they should be taken seriously. Takže my chceme dělat pokrok ve vědomí Krishny, to je náš cíl. Takže a v souvislosti s tím problémy, které by mohly zničit náš duchovní pokrok, jsou důležité, vážné problémy. You may be you're watching the television and you're thinking, "Oh, this is a nice part of the show. It's entertainment. I'm having a good time." Můžete se dívat na televizi a říkat si, to je pěkný program, teďka mě se to líbí. But if that snake bites you, then all your good time is finished. Ale když vás ten had uštkne, tak máte z televizi konec a se svým hezkým programem. It can ruin your whole day. A zničí vám to celý den. So similarly, in considering our overall progress in spiritual life, we have to watch out for the big snakes. Stejně tak, když vezmeme v úvahu celý svůj duchovní pokrok, tak si musíme dávat pozor na velké hady. For example, okay, what are some big snakes in the progress of devotional service? Takže teďka řekněte, co jsou, co je ten velký had
v tom pokroku v duchovním životě. He gave you a hint there. He said hut. That's a hint. Takže? Yeah. Offenses. Hati mata. Yes. Hati mata. Hati. Hati. So, mata. Hati mata means yes, a mad elephant offense. Takže to je přestupek šíleného slona. So this is a big destroyer of progress in spiritual life if one makes offenses against devotees. Ten může hodně zničit pokrok v duchovním životě, když odaní dělají, když děláme přestupky proti odaným. I'm just giving some idea that we have to look for the first we have to consider what are the big snakes that can ruin my spiritual life. Takže chceme si teď jenom tak naznačit pár věcí, co jsou ti hadi, kteří mohou zničit, velcí hadi, náš duchovní pokrok. So first we take care of those, make sure there's no snakes in my room. Takže nejdříve se postarejte o tyhle hady, zajistěte, že v vašem pokoji. Then I can worry about the ants in the room also. A pak se můžeme postarat také o mravence. And then I can worry about decorating the room. A pak se můžeme také postarat o nějakou dekoraci v tom pokoji. So many things, but first make sure there's no big snakes there. Ale nejdřív musíme zajistit, že tam nejsou velcí hadi. Okay, so we've got this list of problems now. Takže máme teď ten seznam problémů. And now we go through the list and we prioritize which ones are very big and serious. A ten seznam si procházíme a řadíme si je ty problémy podle toho, které jsou vážnější a důležitější. Which ones need to be attended to first? A kterým těm problémům musíme věnovat pozornost jako prvním? That's important. To je důležité. Like if a doctor, same thing. If a doctor examines you and says you have many problems. Je to stejné jako s tím doktorem. Doktor udělá vám nějaké testy a řekne vám, máš mnoho problémů. But the doctor will decide you have many problems, but we have to address these first because these problems are causing those problems. Ale ten doktor potom po té analýze řekne, nejdříve se musíme postarat o tyhle problémy, protože ty ti způsobují ty další problémy. Or at least these problems are urgently in need of care now and later we can deal with the smaller problems. A nebo tyhle ty problémy jsou důležité, o ty je potřeba se postarat okamžitě a ty ostatní až později. So this is a reasonable way to approach. Takže to je rozumný způsob, jak k tomu přistupovat. So then we have to go through the list and see which problems have time limits. Which, for example, let's say I lost my airplane ticket and I'm supposed to fly in 2 days. Potom si tam dáváme k tomu také časy. Například ztratíte lístek letenku na letadlo a máte za 2 dny odletat někam. So that one sounds like it should be dealt with quickly. Takže to vypadá, že s tímhle bychom se měli zajímat rychle. Because time is running out on that one. Protože čas běží. If I don't deal with it, then in 2 days it's gone and I lose the ticket, I lose the money. Když s tím nic neudělám, tak za 2 dny je po všem a přijdu o lístek a o peníze. Plus, there may not be any more flights because they're all booked up, so and then I miss the trip and it's so many problems. A potom možná ani se nedostanu na nějaký další let, protože to může být obsazené a vznikne tolik dalších problémů. So the counselor would ask after the whole list is there, that's good. Then the counselor would say, which of these do you think are the most urgent or the ones that are causing you the most problem? Takže ten psycholog má ten seznam našich problémů a zeptá se vás, které z těch problémů považuješ za nejdůležitější, se kterými bychom měli něco dělat nejdřív. So let's address that one first. A na to se podíváme nejdřív. Let's take care of the most severe problem first. Postarat se o ty nejvážnější problémy nejdříve. Or we may think that the biggest problem is that I don't like my hairdo or something like that. My si můžeme myslet, že možná naším největším problémem je, že nemáme rádi svého kadeřníka. But the counselor may say, well, you don't like your hairdo, but that's not such a big problem. Ty nemáš rád svého kadeřníka, ale to není tak velký problém zase. What difference does it make? Your hairdo may not be to your liking. It'll grow. You can change it later.
Takže když nemáš rád svého kadeřníka, tak příště ho může, nebo později můžeš změnit kadeřníka. See my point? Sometimes we may make problems out of something that's not such a big problem after all. Víte, co chci teď říct? Že někdy děláme problém z něčeho, co vůbec problém není třeba. You don't like your hairdo. So what difference does it make? Nemáte rádi svého kadeřníka, tak co? Well, I think if my hair doesn't look good, then people won't be attracted to me. No, já si myslím právě, že když ty vlasy nebudu mít úplně v pořádku, tak se nebudu lidem líbit. So anyway, if we analyze it, we'll see that these are very, shall we say, superficial concerns. Když to tedy zvážíme, tak zjistíme, že to jsou jenom takové povrchní věci. If you can only make friends if you have a certain hairdo, then maybe they're not such important friends to have. Jestli získáváš přátele jenom přes svůj účes, tak to nemusí být asi ti nejlepší přátelé. You see my point. So, then we have to go through that list of problems, prioritize which ones are imminent, have to be dealt with quickly, which ones have serious effects. Takže jdeme, projdeme ten seznam problémů a zjistíme, se kterými problémy se musíme zabývat rychle, nebo které problémy jsou vážné, seřadíme je. And then we start trying to figure out a plan, what to do, how to solve this problem. A pak začneme sestavovat nějaký plán, co s tím dělat, jak For example, to řešit. Okay, I look at my list and I say, oh, this one is running out of time. I have only a short time to work on it. Pak se podíváme na ten seznam a vidíme tady už vyprchává čas, rychle s tímhle problémem musíme rychle něco udělat. So I decide, all right, I'll deal with this problem first. Tak jsem se rozhodl, tenhle problém vyřeším první. And then make the order. I'll go through the order. A pak máme takhle pořadí. Oh, this is a good plan. Takže to je dobrý plán. Now I feel I'm progressing. Okay, I immediately deal with this one and then I check it off. This one's done. Takže teďka konečně cítím, že dělám nějaký pokrok někam. Tady ten problém jsem vyřešil, tak si ho škrtnu. Now, number two. Druhý problém. Okay, this one has got a block. It I can't go forward with it, so I just wait on this one. Go to number three. I'll come back to it. Teďka druhý problém zase. Tady nastal nějaký blok, s tím nemůžu teďka nic udělat. Nevadí, počkáme, jdu na třetí problém. So what's happening now is you're progressing. You've got all your problems. They're all there. There's nothing else. And you have a list on how to go about solving which one's first, and you're doing it. So this is progress. Takže co se děje, že teďka děláte pokrok? Teď máte ty problémy před sebou na seznamu, jeden za druhým řešíte, a to znamená, že děláte viditelně pokrok skrze to. And even if you can't finish them all today, then you continue tomorrow, and this way you make progress. A i když je všechny ty problémy nevyřídíte dneska, tak budete pokračovat zítra, tak děláte pokrok. Any questions? Nějaké otázky k tomu nebo komentáře? Okay. So, and one of the things. One question. Yes. What about if I think that I don't have problem? So how then figure out if I have some problem or what is the problem? Then you have to hear from the saintly persons. Takže ta otázka byla, co když si myslím, že nemám problém a jak potom zjistit, jestli, jaký ten problém je? Odpověď je naslouchat svatým osobám. If you think you have no problems, then read Bhagavad Gita. Jestli si myslíš, že nemáš problémy, tak čti Bhagavad Gita. What will Bhagavad Gita tell you? Co ti Bhagavad Gita řekne? Bhagavad Gita will tell you, what about birth, death, old age and disease? Bhagavad Gita ti řekne, a co zrození, nemoci, stáří a smrt? Are those problems? Jsou to problémy? Big problems. Velké problémy. And how do you plan on solving those problems? A jaký máš plán na řešení těchto problémů? Chant Hare Krishna? Yeah, okay, right. You understand. Okay. Ty tomu rozumíš, víme, ale. But that's my point. If someone thinks he has no problems, then we have to address the big problems that the scriptures tell us about. Takže jestli si někdo myslí, že nemá problémy, potom musíme oslovit ty velké problémy, o kterých hovoří písma. Someone says, I have no problems. Někdo řekne, nemám problém.
You say, what about birth, death, old age and disease? A ty mu řekneš, a co zrození, nemoci, stáří a smrt? He says, wow. I don't if I die, it doesn't matter because everything's finished when I die. On řekne, no tak když umřu, tak už o nic nejde, protože ze vším bude konec, když umřu. Well, that's your theory. To je tvoje teorie. Well, what if everything's not finished when you die? What if you continue to live after the death of the body? A co když není ze vším konec, když umřeš? Co když budeš pokračovat? And what if you're responsible for your activities in this life? You have to pay for them in your next life. A co když jsi zodpovědný za svoje činnosti z tohoto života a budeš muset za ně zaplatit v příštím životě? What if the activities you're performing are considered to be disobeying the instructions of the Supreme? A co když ty tvoje činnosti, které vykonáváš v současnosti, jsou považovány za neuposlechnutí těch zákonů nejvyššího? What if the activities you're engaged in are bad karma, you're going to get bad results in the next life? What do you think about that? Co když ty činnosti, které ty děláš, jsou špatná karma a dostaneš za ně špatné výsledky v příštím životě, tak co říkáš na to? If he's a thoughtful person, honest, he'll say, then I have problems. A jestli to bude normálně uvažující člověk, upřímný, tak řekne, no tak pak mám asi problém. I didn't think about that before. Ale na tohle jsem předtím nemyslel. Say, yes, you have big problems. Ano, teď máš velký problém. And you better address them quickly. A lepší je, když se o ně rychle postaráš. So some people think they have no problem because they're in ignorance. Někteří lidé si myslí, že nemají problémy, protože jsou v nevědomosti. It's like a drunken person. He doesn't even think he has any problems. He's walking in the middle of the street. Nějaký opilec jde prostředkem silnice a vůbec si nemyslí, že má nějaký problém. He doesn't know the cars zoom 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 zoom. Tam jezdí auta takhle. He doesn't think he has problems, but he's in ignorance. He's oblivious. A on si vůbec neuvědomuje, že má nějaký problém, není si vědom svého okolí. So he needs to be awakened. He needs to be someone needs to point out to him that he's got problems. Takže on musí být nějakým způsobem probuzen, někdo ho musí upozornit, že má problém. In other words, if we think we have no problems, that's okay, but we should then consult with someone of a higher nature who's very advanced, just to see, am I okay? Do I have no problems, or do I just think I have no problems? Jestli si myslíme, že nemáme problémy, tak to je v pořádku, ale přesto bychom měli jít za někým, kdo je vyšší povahy, a měli bychom to s ním konzultovat. Prostě to s ním probrat, jestli opravdu nemáme problémy, nebo jestli si to jenom myslíme. I know one person, he was thinking, he was doing very nicely in Krishna consciousness, and he was chanting Hare Krishna, and smoking marijuana and hashish also. Takže byl jeden, který velice hezky pokračoval s Krishna vědomím, čentoval a dělal službu, ale taky kouřil hašiš a marihuánu. He thought this was great. A myslel si, že to bylo úžasné. Chanting Hare Krishna and taking hashish was a very good program. Zpívat Hare Krishna a brát hašiš, to je velice dobrý program. He thought there was no problem. Myslel si, že vůbec není problém v tom. But when some advanced devotee said, oh no, you've got a problem here. Ale když nějaký pokročilý hodaný řekl, ne, tady máš problém. This needs to be addressed. S tím se musí něco dělat. To je celý, jo? Takže paní učitelka na střední škole v psychologii učila, že inteligentní člověk se pozná podle toho, jak rychle je schopen řešit své problémy. He wants to just say that their teacher on the school in the psychology taught them that intelligent person can be recognized according to how quickly can solve his problems. Oh, that's good, yeah. Very good. Tak to je velice dobrý. Yes, that's a good point. First we have to recognize the problems. Takže nejdříve musíme ty problémy poznat. And then we have to go about solving them, yes. A potom je můžeme jít řešit, ano. Okay, good, yes. Jestli ty naše problémy, že by nás mohlo napadnout, jestli ty naše problémy nějak nesouvisí s karmou a když je vyřešíme, tak ona se...
Jo, a když je rychle vyřešíme, tak by se mohlo stát, že ta karma se tím nevybije stejně a bude se muset zase doplnit tím, že přijdou nové problémy. So what about if this our problems we think that these our problems are our karma and when we solve them quickly but the karma is not reduced so other problems has to come to fill our karma. Oh, I see. Uh-huh. I see what you mean. Yeah, that's a good philosophical point. To je dobrý filozofický bod. But when we're speaking about problems, I'm referring to a group of devotees now. Our problems are not so much inconveniences, but problems that may be impediments to our advancement in devotional service. Já tady oslovuju teďka oddané a ty naše problémy nemusí být tolik jako nepříjemnosti pro nás, ale spíš jako překážky na cestě pokroku. So those are not, they're not connected with karma. Takže tyto problémy nejsou spojeny s karmou. Because if I make progress in spiritual life, then I'm overcoming karma completely. Protože když dělám pokrok v duchovním životě, tak úplně překonávám karmu. Krishna says sarva dharmam parityajya mam ekam sharanam braja. Aham tvam sarva papebhyo moksha iṣyāmi mā śuca. Abandon all varieties of religion and surrender unto me. I will protect you from all sinful reactions. Do not fear. Takže v tomto verši Krishna říká, zanech všech druhů náboženství, odevzdej se jen mně, já tě ochráním od všech těch reakcí, neboj se. So my primary objective is to surrender to Krishna. Takže ten hlavní návrh je odevzdat se Krishnovi, nebo ten cíl. If I surrender to Krishna, Krishna will take care of all my karma. A jestli se odevzdám Krishnovi, Krishna se postará o veškerou moji karmu. I don't have to worry about every little karma. Nemusím se zajímat o každou malou karmu. I just have to surrender to Krishna. Jenom se mám odevzdat Krishnovi. But now I'm trying to surrender to Krishna and there's obstacles in my way. Ale teď se snažím odevzdat Krishnovi a v tom jsou překážky na cestě. So I have to move out the obstacles so I can surrender to Krishna. Takže musím odstranit ty překážky, abych se mohl odevzdat Krishnovi. That is my responsibility. To je moje zodpovědnost. I have to get those obstacles out of my way so I can surrender to Krishna. A já ty překážky musím dostat z cesty, abych se mohl odevzdat Krishnovi. Still some time they are offering now. So. Okay. So what I this is a point here, the time factor. Amazingly, time does solve a lot of problems. Takže teďka k tomu časovému faktoru. So that means just simply being patient and tolerating a lot of the problems will be solved just by that. Je úžasné, že čas vyřeší spoustu problémů, jenom když jsme trpěliví a počkáme, tak čas vyřeší spoustu problémů. Who can think of a verse in Bhagavad Gita where Krishna says that? Kdo si vzpomene na verš Bhagavad Gita, kde Krishna o tomhle mluví? Can you think of any verse where Krishna says that? Přihlaste se. Napadá vás nějaký verš, kde Krishna o tomhle mluví? You know one? He was raising his hand. No? Who? No, he was raising. Happiness and distress comes and goes. As Matras parshas tukanteya shitushna sukadukada agama paino nichas tangs tatikshas vabharata. What does tatikshasva mean? Co znamená tatikshasva? Tolerovat. Just tolerate. Jenom toleruj. They'll go away. A lot of these problems will go away. Spousta těchto problémů odejde. For example, the problem of the hairdo. A například ten problém s kadeřníkem. Tolerate it. Jenom to toleruj. Your hair will grow. Vlasy ti rostou. You can adjust it later. Můžeš si je upravit později. So that one you can solve immediately by just tolerating. Okay, don't worry about it. It'll grow back. Tohle můžeš řešit okamžitě, ale nezajímej se o to a nech to být. Next problem. Další problém. Oh, I think that some of the people they don't like me at school. Další problém, no, myslím, že někteří lidé ve škole mě nemají rádi. All right, so some of them like you also.
Ale někteří tě také mají rádi, ne? So you have to understand that some people will like you, some people won't like you. Takže musíš pochopit, že někteří lidé tě mají rádi a někteří ne. That's life. To je život. You can't make everyone like you. Nemůžeš chtít, aby tě každý měl. Okay. So don't worry about it. Takže just tolerate it. Nedělej si s tím starosti, jenom to toleruj. If you become more Krishna conscious, then more people will like you. Když budeš víc ve vědomí Krishny, víc lidí tě bude mít rádi. So try to become more Krishna conscious and you'll have more friends. Tak se snaž být víc ve vědomí Krishny a budeš mít víc přátel. Toleration is very good. Patience and toleration is very good for solving lots of problems. Takže tolerovat, tolerance a trpělivost jsou velice dobrá řešení na spoustu problémů. Okay. You'll see that. Just by waiting, sometimes things get resolved. Takže to uvidíte, jenom tím, že počkáte, spousta věcí se vyřeší. That doesn't mean I'm not suggesting we always should be just lazy and not do anything, but patience and tolerance are good, they're good qualities. Já nechci tím říct, že bychom měli být líní a nikdy bychom nic neměli dělat, ale chci jenom říct, že ta tolerance a trpělivost jsou dobré vlastnosti. So then someone may ask the question, certain things we can tolerate, but what if one of my problems on my list is I have this big bump on my neck and it's not going away. Takže někdo může říct, dobře, tak tímhle s tím můžeme vyřešit spoustu problémů, ale co tady s tou boulí, co mám na krku, pořád se to nějak nechce zmizet. That one we have to deal with. That's the serious one. Tak s tím už musíme něco dělat, to je vážná věc. Okay. We have to be able to discriminate between the very urgent problems that need to be addressed and some that can just be postponed. Musíme se naučit rozlišovat mezi problémy, které je potřeba oslovit okamžitě, a mezi těmi, které je možné odsunout. And some of them, for example, we might not consider them urgent right now, but they're not so unimportant that we can remove them altogether. Je také druh problémů, které v současnosti nemusíme považovat za důležité, ale zároveň nejsou tak nedůležité, aby jsme je mohli prostě jenom opomenout. Takže co s těmi problémy? They're not urgent, they don't have to be done now, but I can't just wipe them out because they're still on my mind. So what do I do? Takže co s nimi? Nemusíme řešit teďka hned, ale taky je nemůžu prostě jenom smazat z mysli. Takže co s nimi? Why not postpone them and deal with them a little later. Put them down. I'll deal with this in a few days or a week. Takže or next month. Proč to neodložit? Můžeme odložit a zajímat se o ně za pár dní nebo týdnů nebo příští měsíc. So then the mind will be peaceful. Ah, okay, good. I'll deal with it at a certain time. So I will address it again. Takže tím se mysl uklidní, protože mysl bude vědět, dobře, tenhle problém tady je, ale budu se o něj zajímat později. We may admit, yes, maybe it's not a big problem, but it's still disturbing my mind, so I'd like to deal with it again sometime. Takže my můžeme říct, ano, není to velký problém, ale přesto moji mysl jako vyrušuje, takže někdy v budoucnu se o něj budu muset zajímat. Well, that's a good advantage in having the lists. You can write it down. This one I'll deal with in 2 weeks or a month. A proto je velká výhoda mít takový seznam a mít tam napsáno, o tohle se budu zajímat za měsíc nebo za pár týdnů. So then your mind is peaceful. A pak je mysl klidná. A lot of our problems are just in the mind. Spousta našich problémů je jenom v mysli. So but they're real because when the mind is disturbed, we have to deal with that. Ale ty problémy jsou skutečné, protože když naše mysl je rozrušená, tak s nimi musíme něco dělat. Okay, sometimes, for example, devotees, they say, oh, I'm discouraged because I think I'm not making any advancement. Oddaní někdy říkají, no, mě to odrazuje, když vidím, že nedělám žádný pokrok. So then we have to analyze that. A to musíme rozebrat nějak. You think you're not making advancement, from when? Myslíš si, že neděláš pokrok, od kdy? Advancement means from a certain period of time or from a certain place to another place. Pokrok znamená od určitého bodu v času nebo v prostoru na nějakém místě na jiné místo. So, have you ever thought like that? You weren't making advancement, or you heard some other devotee say that?
Takže už jste někdy takhle, už vás to napadlo, že neděláte pokrok, nebo jste slyšeli nějakého daného tohle říkat? Jo? Ever? Slyšeli jste to? Okay. So then the first question is from when? From what period of time? Takže první otázka bude, od kdy neděláš pokrok? I said, well, since I joined. No, od té doby, co jsem přišel. Okay, how long ago was that? Dobře, a kdy to bylo? All right, 2 years, whatever it is. 2 roky zpátky. Okay, before you joined, what was your activities? Dobře, tak předtím, než jsi přišel do Krishna vědomí, tak co jsi dělal? I was eating meat, taking intoxication, gambling, illicit sex. No, jedl jsem maso, bral jsem drogy, že jo, a hazardoval jsem, měl jsem nezákonitý sex. So now for the last 2 years you're not doing that. Takže teď poslední 2 roky už to neděláš. So that's some improvement. No, tak to je pokrok, ne, zlepšení. Already I see improvement there. Tak tady vidím zlepšení. Before you joined, maybe you weren't chanting. Předtím, než jsi přišel, tak jsi nečantoval. Now you're chanting. Teďka čantuješ. So many things we can analyze that you were doing before or that you weren't doing before, now you're doing them. Můžeme to rozebrat, vidět tolik věcí, které si předtím dělal a teď je neděláš, nebo obráceně, které si předtím nedělal a teď je děláš. Before I joined, I wasn't attending Mangalarti. Než jsem přišel do Krishna vědomí, tak jsem nechodil na Mangalarti. Now I'm attending. A teďka chodím. So these are all tangible things that are different now. Tak to jsou všechno hmatatelné věci, které se teďka změnily. They're improvements. To je zlepšení. Have to say that if I analyze the 2 years before I joined and these two years are more filled with devotional activities, so I've made some improvement. Musím říct, že když analyzuji ty 2 roky předtím, než jsem přišel do Krishna vědomí a teďka ty 2 roky, co jsem v Krishna vědomí, tak je tady zlepšení, je tady mnohem víc těch činností oddané služby. That means some progress. To znamená pokrok. I'm better off now than I was before. Jsem na tom teďka mnohem lépe, než jsem byl předtím. Isn't it? Není to tak? So why are we so discouraged? Takže proč bychom měli být z toho znechucení? Thinking we're not making advancement. A myslet si, že neděláme pokrok. That's not correct. To by nebylo správné. Now there may be some things we need to improve. That's all right. Samozřejmě mohou být nějaké věci, které potřebujeme zlepšit. To But je v pořádku. It doesn't mean we haven't made advancement. Ale to neznamená, že jsme neudělali pokrok. I've made some advancement. Just like if I'm driving in my car, I'm 500 miles and after 400 miles I start hearing some sounds. Jako když jedu autem někam 500 mil a když jedu 400 mil, tak začnu slyšet nějaké zvuky v autě. So I have to stop and examine, analyze those sounds in the car. Tak musím zastavit a zanalyzovat ty zvuky v autě. But that doesn't mean I haven't progressed. I've already progressed 400 miles. Ale to neznamená, že jsem neudělal žádný pokrok. Já už jsem 400 mil ujel. Now for the last 100, I have to do some special attention to the car. A teď posledních 100 mil musím věnovat tomu autu zvláštní pozornost trošku. But the 400 miles is there. Ale 400 mil už mám za sebou. Okay, you understand that point? Chápete ten bod? So we have to analyze the progress is there. In devotional service, whatever service we've rendered, that's always to our benefit. Takže to musíme analyzovat. Pokrok je tady. Jakoukoliv službu jsme udělali v Krishna vědomí, tak to je prospěch. 1 minute, 5 minutes. Okay. Any question about that? Ještě nějaká otázka k tomuhle? Therefore, I'm saying long-term assessments to assess the situation from a longer span of time, not just the immediate right now. Oh, I feel like I'm not making any progress. Takže musíme se na ty věci dívat trošku dlouhodobě, nejenom teďka v tomhle okamžiku nedělám pokrok, ale musíme je vidět v širším kontextu. Sometimes it's very good to be focused narrow, but sometimes it's good to open up, to zoom out, as they say. Někdy je velice dobré být upevněný, mít zaostřeno jenom jedním směrem a někdy je dobré zase mít ten rozhled širší. Huh? On the computer you have zoom out. Na počítači máte zoom. Boop, gets bigger. So then you can see the picture from a broader angle and sometimes that's required. A můžete se podívat na ten obrázek z trošku širší perspektivy, někdy to je potřeba. We don't just judge things on the immediate, on this minute.
neposuzujeme věci jenom na té okamžité bázi, jenom v tuto minutu, jak to vypadá. Any question on that point? Nějaká otázka k tomuhle bodu? On longer period of time looking at it, analyzing from a broader perspective. Širší časová perioda analyzování věcí z té širší perspektivy. Can anyone apply this to their own situation now? Může to někdo z vás teď aplikovat na svoji situaci? Can anyone think of how this applies to them? Napadá někoho, jak by vás tohle z toho? Anyone? Někdo? Anyone like to explain how this applies to their situation? Někdo by chtěl vysvětlit, jak tohle lze aplikovat na jeho situaci? Doesn't relate. Nestahuje se to na vás. Yes. Takže je sám problém. Takže když má nějaký problém, tak na ně neustále myslí a chce ho co nejrychleji vyřešit, pokud to jde. So when she has some problem, she always has to think about this problem, so she tries to solve it as quickly as possible, if it's possible. Yeah, that's her problem. That's her problem? Yeah. That she has to solve it immediately. That she has to think about this problem, so she tries to get rid of this problem as quick as possible. Ah, okay. So how would this idea of long-term assessments, how would it relate to that problem? Takže jak se k tomhle problému tady Mataji dá potom, jak se na to dá aplikovat tady ta dlouhodobá vize nebo to řešení v té širší perspektivě? You would think, have I ever had problems like this before? Takže mohla bys přemýšlet třeba, měla jsem někdy už takový problém? Yes. Ano. Did I survive them? Přežila jsem je. Yes. Ano. So then probably I'll be able to survive these problems too. Možná přežiju i tyhle problémy. That's a good way of looking at it. I've had problems before, I survived. So these problems, if I look, I've had many problems over the years, but I tolerate them and I survive. Takže to je způsob, jak se na to podívat s tou širší perspektivou. Říct si, už jsem měla tolik problémů a přežila jsem je za ty léta, bylo tolik problémů a jsem pořád tady, takže... It's like a child. A child may have something, scrapes his leg, falls down and cuts his leg. So he runs to his mother and says, look, look. Jako dítě spadne a odře si nohu, tak utíká za maminkou a říká, podívej, podívej. It hurts. So the mother says, it's okay. It'll only hurt for a little while and it'll heal. Don't worry. To bolí a maminka řekne, no neboj se, to přejde za chviličku a bude to dobrý. So then the child becomes peaceful. Okay. Dítě se uklidní, dobrý. Okay. Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai.